čase 10 hodin 11 minut u vás byla provedena dechová zkouška číslo 1049 s pozitivním výsledkem 0,91 promile. Budu potřebovat kontakt na rodiče. Kde jste přišel k alkoholu? Kde jste ho koupil, kdo vám ho podal, kdo vám umožnil požít alkoholického nápoje? Kamarád vám ho přinesl. Kamarád vám ho přinesl, ano. Dobrý den, městská policie Praha 14. Já mám na vás takovou prosbu. Já bych potřeboval, abyste se dostavila do ulice Kukelská. Dostali jsme oznámení, že mládež tady požívá alkohol. Provedli jsme 7 orientačních dechových zkoušek. Všechny byly negativní až na vašeho syna, který nám nadýchal 0,91 promile. A já bych potřeboval, prosím, abyste se dostala na místo a převzala si ho v nezraněném stavu. Maminka si pro vás jde a maminka ani nevěděla, že jste nebyl ve škole. Je docela nahněvaná na vás. To vás mi napadlo, že jste školy pít alkohol. Prosím? Já jsem tam zkusil takové pacient. Kolik toho alkoholu bylo asi, co jste pil? Rum? A kolik jste toho vypil? Nebo asi tady.